Poslední lednová sobota patřila v malých Žernosekách na Litoměřicku všem, kteří mají rádi stolní tenis. Žernosecká rychta se na jeden den proměnila ve sportovní halu a zatímco dopoledne hostila děti, odpoledne si na amatérský turnaj přišli zahrát dospělí. Jedná se o nultý ročník, šlo o nápad dát lidi dohromady, trošku oživit ten zájem o stolní tenis. Tak se nám podařilo dát celkem slušný počet hráčů dohromady, včetně dětí. My jsme rádi, že se to povedlo, zatím to probíhá všechno dobře. Máme v tuhle chvíli 26 účastníků celého turné. Máme rozdělené do dvou skupin, bohužel v jedné skupině je 6 lidí, 6 skupin, 6 mužstev, ve druhé je 7. Hraje každý s každým a první dva postupují a pak už je to běžným pavoukem, který všichni známe. Šlo jen o to, že jsme se potkali jako kamarádi, každý z nás přinesl nějaký drobný dárek. A podle toho, jaké bude pořadí, tak si budeme vybírat ten dárek, že bude první z toho množství, kdo si vybere. Určitě poděkování patří obci Malé Žernoseky a obci Lhotka, že nám dali finanční podporu v celkové výši 4 000. A potom všem mým kamarádům, převážně hlavně Láďovi Pokornému, který to je naše PR, marketingové oddělení dohromady. No a klukům, který se postarali o občerstvení, nám uvařili výborný gulášek, takže mezi ně patří Jara Šafránek. O tom, že ping-pong je v Malých Žernosekách a sousední Lhotce velmi oblíbený, svědčí i to, že se na rychtě hráči potkávají každou středu a rádi do svého kroužku přijmou i další nadšence z okolí.